Takže ahoj všichni, zdravím vás u svého dalšího videa a v dnešním videu vám ukážu moje tady. Tips. Tohle video bylo strašně moc žádané, možná i více než room tour a jak skladuji kosmetiku. A tyhle videa fakt neplánuji natočit. Já fakt jako nevím, proč jste tohle video tak žádali, možná ve společnosti panuje takový ten předsudek, jakože Asiati jsou strašně dobrý v učení, učí se od rána do večera, 24 hodin denně, prostě úplně furt, jsou izolované od světa a jediné, co je v životě zajímá, jsou knihy a známky a podobně, což jako fakt není pravda, aspoň u mě teda. K tomu já nejsem nějak jako moc plný student a kdyby mě viděl jako nějak člověk, který mě zná jako pořádně, tak se jim zaklepe jako takhle na čele, jako ty nepáčí tady ty? Zrovna ty? Fakt jako ale já vás mám strašně moc ráda a co bych pro vás neudělala? Teď jsem se vzala jako na sebe brýle, abych vypadala jako že nějak chytřej, ale koukám, že to nějak moc nepomáhá. Pravidlo číslo 1. Pište si úplně všechno. Fakt jako co nejvíc od toho, že si snažte napsat, jelikož je dobrý, teda je lepší, si přečíst aspoň něco z něčeho, nech se učit na spaměť, něco z něčeho. Chápete, co tím myslím, ne? Detaily si pište, souvislosti vám pak dojdou rychleji a více jako snáze. Nebo snáze? Já nevím vůbec česky. Já mám takový ty předměty, kde si píšu jako fakt hodně, což je čeština, dějak a zeměpis hlavně. Souvislosti vám dojdou strašně moc dobře. Pravidlo číslo 2, 4, tak takhle. Pravidlo číslo 2. Vypněte si všechnu elektroniku, je to strašně trapný, říkají to úplně všichni, ale strašně to pomáhá. Hlavně můj mobil bych při učení vždycky měla vyhodit, jelikož vždycky, když vám tam přijde nějaké upozornění, tak já to vždycky rozkliknu. A pak tam jsem na tom dalších třeba 20 minut, i když tam nemám co jiného dělat. Takže zbytečně ztrácím čas a prostě strašně mě to vždycky rozruší, takže prostě aspoň si vypněte teda Wi-Fi, když jste na tom tak závislí. Poté používám diář ke své organizaci, tenhle ten je strašně dětinský, ale já jsem chtěla nějaký jakoby takovej ten tenkej a lehkej. No, lehkej jak pírko, že mi i padá z ruky. Jsem nechtěla nějaký s trýma deskama, jelikož jsou sice strašně krásný, úplně, ale jsou strašně těžký a pro mě teda v tom případě kvůli tomu nepraktický. A tohle ten má sice jako špatný řádkování, že to je strašně málo místa, ale když zmenšíte své písmo, tak 4x, tak se vám to tam docela vejde. Je to sice docela dost nepřehledné, ale jako dá se to, no. Čtvrtá věc, mějte svůj talisman pro štěstí a já mám tady svého Lucky Pašíka, tak mu říkám. A má ještě takhle 4 lístek na hlavě. A tohle z toho miláčka jsem dostala od své učitelky na základce v 5. třídě. Když jsem jako měla jít na přijímačky na gimplu, na který jsem se dostala a od té doby to je můj Lucky Pašík. I když je pravda, že jsem ho vytáhla asi teprve před pár měsíci, když jsem fakt jako potřebovala štěstí. Myslím, že nějak před prvním pololetím a pak jsem měla velice krásné vysvědčení. A fakt štěstí přisuzuju němu, jelikož vždycky, když jsem ho měla, tak úplně svět byl mnohem krásnější. Ale podle mě by k vám tyto talismany pro štěstí měly jakoby vpadnout do života a ne, že popadnete první věc v pokoji, kterou vidíte a řeknete si, ty budeš můj talisman pro štěstí. Takhle to fakt nefunguje. Poté tu mám taky strašnou takovou divnou věc, kterou dělám. Ale vždycky, když píšu nějakou větší důležitou písemku a hlavně na předměty, které mi fakt nejdou, jakože matika, fyzika, chemie, tak vždycky si vezmu mého malého brášku. On je totiž jako docela takovej chytrej docela, dá se říct, hlavně na tyto předměty minimálně. Je vždycky jako k něm jako přicupitám, dám mu takhle ruce na hlavu a pak jenom minutu z něj takhle saju, bratra. Tady budete mít nějakou video ukázku, abyste to když tak věděli.
Zaju ti chytrost, zaju ti energii. Já si srandu. Hlavně jako kdybyste to dělali, tak nesajte nějak tu chytrost z nějakého debila, jakož vám to asi nějak nepomůže. Ale fakt jako si pamatuju, že jednou, když jsem měla psát jako fyziky, a on mi řekl, to je kravina, já nic takového nebudu dělat, já jdu spát. Já takový, ne, prostě musíš udělat, musíš tady stát minutu, já s tebou musím to chytrost vysát, jinak dostanu dvojku. A hádejte, co jsem dostala? Dvojku. Poté, co hodně často dělám, je, že vždycky si najdu něco na mobilu ohledně látky, kterou probíráme, a vždycky si dělám jako screenshoty. Screenshoty se dělají, když zmáčknete tlačítko uprostřed a vypínací tlačítko, anebo pomocí Assistive Touch, ale ta první verze mi se funguje i na Samsungzích. Ale nejsem si moc jistá a mě to pomáhá hlavně, když píšeme z češtiny a tam máte 50 různých děl a tomu musíte znát jakoby rozbor té knihy, o čem to je a tak, takže si to vždycky jako vyhledám a pak si jako nějak přečtu a vždycky jako vím, o co go. Další je, požádejte spolužáky o pomoc. Já nevím, ale takhle jsem vydržela na Gimplu 6 let a relativně i s dobrým vycvičením. A nic jsem nikdy nemusela dělat, jakož nestáším, když musím chodit za učitelema, jako kdo jo. Vždycky jako když se zeptá, kdo tomu nerozumí, přihlašte se. Já to skoro nikdy nechápu, ale nikdy jsem se nepřihlásila, ale mám kolem sebe jako docela chytrý lidi, že tam nejsou všichni úplně jako vypatlaní, takže vždycky jako mi pomůžou, takže jsem za ně strašně ráda. Tak tohle to byly moje tipy na učení, doufám, že se vám teda jako nějak líbily, nebo svým způsobem vám pomohly. Já jsem tam sice neměla nic moc speciálního, jako mají třeba ostatní, třeba nějaký kartičky, kam si píšete slovíčka, nebo zvýrazňování věcí, jelikož mi přijdou pro mě takový věci jakože zbytečný, jelikož třeba na slovíčka já se je nikdy neučím. Třeba zvýrazňovače. Já jsem kdysi měla, ale všechny jsem je ztratila. Že já se učím na rozdíl od ostatních velmi, velmi pozdě. Většinou začínám nějak od 12 v noci. Ne, možná i 10. Tak 10 hodin večer takhle. Mi to vždycky tak jako nějak vyhovovalo. A fakt to jako nedělejte, jelikož někdy chodím spát i docela jako pozdě. Doufám, že se vám video líbilo a ahoj. Mua.